Darec hladovci, Vánoce za dveřma, já jsem v Royálu potkal Máru, jak kouká na tenhle malý Budweiser, tak jsem mu dal jeden větší, ale řekl jsem mu, že ho může otevřít až na Vánoce, no a protože si Mára váží svého dárku a má rád pivo, tak si teď svůj soudek vozí všude sebou, každý den do práce, odpoledne s ním chodí na vycházky a když už s tím soudkem neví, co by dělali, tak ho občas vezme a vyveze ho na zlínský mrakodrap, kde tomu soudku ukazuje krásy Zlína. Taky soudek připravuje na Vánoce, kdy ho vypije. Občas si večer zajdou s tím soudkem do Budvarky na Budweiser a tam popíjejí pivo. No a když nepopíjejí pivo, tak se prostě seberou a o jeden vchod vedle si skočí do baru, kde si spolu dají koktejl. Oba se už moc těší na Vánoce a těší se, jak to dopadne. Mára si každý den škrtne svoje čísilko a těší se, až si soudek bude moct vypít. Dokonce ho vzal na ruský kolo, kde ten soudek zabezpečil, aby mu nebyla zima, i přesto, že se bojí výšek, si to užívají. A co, ty už máš svůj dárek z Royálu? A dobrou chuť.